Cestou objevíme stopy prehistorických oceánů a vysoko v horách odhalíme pozůstatky tropických deštných pralesů. Společnost na tomto výletě nám budou dělat dinosauři. Navštívíme neandertálce a budeme svědky kosmické srážky, která málem všechno zničila. Poznáme lovce i lovené a budeme doprovázet Evropu na její dlouhé pouti po naší planetě. Prima uvádí před 300 miliony let. Planeta lidí. Poríní před 55 miliony let. Vítejte v Poríní v období eocénu. Od chvíle, kdy dopad komety zdevastoval naši planetu, uplynulo 10 milionů let a Evropa postoupila dále na sever. V subtropickém podnebí ovládli scénu savci. Zde, kde později porostou hrozny ryzlinku, nyní najdeme svěží pravěký prales. Již tu existuje polovina dnešních skupin savců. Ptáci, ryby a také hemis. Celá zvířecí říše je téměř stejná jako její dnešní verze. Nicméně nikoli ta evropská. Dnes mnozí z obyvatel eocénu žijí v tropických oblastech Jižní Ameriky a Asie. To, že tu tenkrát tato zvířata žila, víme díky sobce. Když před 48 miliony lety tato sopka vybouchla, vytvořil se 300 metrů hluboký kráter. Ten do jeho útrop smetl rostliny a zvířata, avšak nezničil je. Zůstaly neporušené vropné břidlici. Meselský důl nedaleko německého města Darmstadt. Zde se vrstvu po vrstvě odkrývá a zaznamenává nejvýznamnější nález v historii geologie. Tyto skameněliny vyprávějí příběh o životě a smrti u kráterního jezera. Zřejmě z vody unikaly jedovaté plyny, které probublávaly ze dna. Zvířata se dusila, spadla do jezera a tam se utopila. Bylo tu nalezeno mnoho skamenělých netopírů. Asi se snesli příliš nízko k hladině vody. Dnes je Meselský důl zapsaný mezi chráněné památky UNESCO a je jedinečnou vstupní branou do prehistorické Evropy. Byla tu objevena nejstarší ruka primáta. Ve skamenělinách nalezených v Meselu se zachovaly neuvěřitelně věrné otisky zvířat, zachycující strukturu kůže, chlupy i peří. Někdy se zachoval i obsah žaludku. Nejvýznamnější nález byl objeven v roce 1980. 60 cm vysoké zvíře podobné opici s velmi dlouhým ocasem. Mesel před 47 miliony let. Tento tvor pravděpodobně padl za oběť stejným jedovatým plynům jako ostatní zvířata objevená v břidlici. Thank you.
O 47 milionů let později způsobila tato malá dáma velký rozruch. Tato Ida, jak se jí dneska říká, byla považována za předchůdce lidské rasy. Ačkoliv proto neexistuje jednoznačný důkaz, její tělo vykazuje jeden velký evoluční skok. Má chápavé ruce a palce v opozici. Tropické pralesy eocénu nakonec také pohřbily vrstvy času. Dnes, kdykoliv odhrneme povrch, odhalíme záblesk dávné historie. Zde, kde rypadla ze země vybírají poslední lignit, se kdysi podél pobřeží rozkládal panenský prales. Pod lignitem dřímají tuny jantar. V něm zamrzl v čase život pravěkých pralesů. Nizozemsko před 2 600 000 lety. Nyní je většina západní Evropy pokryta čerstvou vrstvou ledu. Skandinávské ledovce se protlačily až k Londýnu a alpské Khimse v Bavorsku. Ledovce přetvářely a přesouvaly hlínu i kamení. Vázaly takové množství vody, že vysušily rozsáhlé oblasti Severního moře. Čtvrtohory, nejmladší geologické období, byly časem změn. Ledovce opakovaně táhly a tající voda v zemi vymílala hluboké rokle. Heidelberg před 600 000 lety. Když chlad ustoupil na sever, vymizela chladnomilná zvířata. Znovu se rozrostl prales. Do lokalit, které se opět zazelenaly, se z jihu vrátili hroši, sloni a nosorožci. U přítoků původního Rýna vedle sebe žili srnci i sloni. Lesní sloni žili tam, kde se dříve pásli mamuti. A srnčí a divočáci převzali místo po sobech. Zvířata migrovala v souladu s měnícím se podnebím. Ale změnilo se i něco zásadního. Zvířata už nebyla sama. Heidelberg roku 1907.
říjnu 1907 se dělníku Danieli Hartmanovi podařil ohromující nález. Přátelé, dneska jsem našel Adama. Několik dní na to zavítal do pískovny antropolog. 20 let vědec platil dělníky, aby pro něj vykopávali kosti. Jeho trpělivost i investice se konečně vyplatily. Kde přesně jste to našel? Tamhle v té strmé stěně. Prozkoumal jste to důkladně? Jo. Máte jich víc? Tady, tohle, tohle, tohle a tohle. Aha. Tato dolní čelist patřila předchůdci neandertálců. Dostal jméno člověk heidelberský. Nastal věk člověka. Střední Rýn vznikl dlouho předtím, než se v Evropě objevily lidské bytosti. Tlakem z jihu Alpy sformovaly německé středohoří. Potom oceán před 25 miliony let odstoupajícího pohoří ustoupil a zanechal po sobě Střední Rýn. Ten se s Horním Rýnem spojil až za dalších 10 milionů let. Lidské bytosti přišly mnohem později a zanechali v krajině svůj nesmazatelný otisk. Během století industrializace se Rýn, jako mnoho dalších evropských řek, po celé délce narovnal a pozměnil tvář krajiny. Římané sebou do jižní Francie, Německa, Itálie a Španělska přinesli umění výroby vína. Položili tak základy slavnému Rieslingu, Merlotu a Cabernetu. Přestože by to do krajiny kolem Rýna nikdo neřekl, lidé tu žijí blíže zemským průduchům než tuší. Na říčním ostrově Namadajer Perth se nachází gejzír, který chrlí vodu do výšky 60 metrů. Je to nejvyšší studený gejzír na světě. Nedaleko od gejzíru leží kráterní jezero Lacherze. Ve středověku zde chtěl u jezera v ústraní od světa žít řád benediktinů. Postavili zde klášter a nazvali ho Marialach. Ale mniši netušili, že se přestěhovali blíže k peklu než k nebi. Marialach před 12 900 lety. Pohaslé sopky německé vrchoviny Eiffel se mohou kdykoliv probudit, tak jako italské supervulkány. Nikdo nedokáže říct, jestli se to stane za 10 000 let nebo příští úterý. Poslední erupce sopky Marialach měla za následek destrukci nepředstavitelných rozměrů. Její sopečný popel zasáhl jižní Švédsko i severní Itálii.
Přívaly horké lávy a popela se valily údolími po několik dní a vytvořily téměř 30 metrů vysoký val, který na několik týdnů přehradil řeky Rýn a Mosel. Když se hráz nakonec protrhla, vyvalila se z ní obrovská povodňová vlna, která sebou až do Nizozemska strhávala vše, co jí stálo v cestě. Údolí Neandr před 120 tisíci lety. Dlouho před touto katastrofou žil tento předchůdce dnešního člověka ve velké části Evropy a na středním východě. Homo neanderthalensis. Neandertálec. Tento druh člověka se vyvinul v Evropě už před více než 2500 roky. Postupující ledovce v nejchladnějších obdobích donutili neandertálce, aby popadli klacky a šli jinam. Přesto nakonec tento druh uspěl a adaptoval se na chlad. O neandertálcích se usuzovalo, že byli ve všech směrech horší než je současný člověk. Není to tak. Neandertálci si dokázali najít nejbezpečnější místo na úkryt i nejlepší loviště. Byli zručnými řemeslníky. Uměli vydělávat kůže a z kůží a kožešin vyrábět oblečení. Neandertálci žili v malých klanech roztroušených na velkém území. Ale ani v teplejších obdobích nebylo snadné v lese přežít. Husté lesy jsou domovem nejen jelenů, nosorožců a lesních slonů, ale také lvů a hyen. Jak se měnilo klima, měnilo se i prostředí, ale neandertálci se dál přizpůsobovali a přežili. O jejich jazyce nevíme nic, ale podle anatomie jejich hrdla rozhodně byli schopni hlasově komunikovat. Jejich lovecké nástroje byly mnohem vyspělejší než u člověka heidelberského. K upevňování pazourkových čepelí ke svým kopím používali lepidlo vyrobené z březové pryskyřice. Skvělý vynález.
Fakta dokazují, že se neandrtálci starali o své nemocné a pohřbívali se. A stále se spekuluje, proč neandrtálci před 30 tisíci lety zmizeli z povrchu země. Dlouho jsme mysleli, že pocházíme z vítězů nad těmito primitivy, ale podle všeho ne všechna setkání těchto lidí byla nepřátelská. Faktem je, že s nimi sdílíme byť jen malou část genetického materiálu. Neandrtálci dál žijí v nás. Skotsko, 12 tisíc let před naším letopočtem. Tehdy velká doba ledová sevřela severní Evropu naposledy. Na otevřených pláních na úpatí ledovců, které sužoval neustálý vítr, žili vlci a milionová stáda velkých bíložravců, mamutů, pižmonů severních a losů. Byla to nejsevernější výzva života. Když se ochladilo příliš, stáda musela odejít. Vlci vždy šli v jejich stopách a nebyli jediní, kdo stáda následoval. Z afrických savan uprostřed doby ledové přišli do dnešní střední Evropy lidé. Dny a noci putoval lovec ledovou pouští a pátral po čerstvém mase pro svůj klan. Vlci byli mezi prvními divokými zvířaty, které lidé nejen lovili, ale také domestikovali. Život lovců byl diktován podle migrace stád. Když se stáda vydala za novou pastvinou, ličtí predátoři přesunuli svá tábořiště k migračním trasám. V letních měsících byla otevřená step bohatým lovištěm, ale sledovat zvířata v zimě bylo téměř nemožné. Vítr ve sněhu zavál jejich stopy a na bílém pozadí nebyla vidět. Lovci každoročně čekali na migrující kořist. Ale velká stáda se začala zvolna vytrácet, až už se nikdy nevrátila. Některé druhy zcela vyhynuly, jiné opustily území lovců doby ledové. Lidem se po dlouhou dobu přisuzovala vina za vyhynutí mamutů a velidaňků. Ale ta hrstka lovců za to nemohla být zodpovědná. Pravděpodobnější je, že za zánikem těchto zvířat stojí stoupající teplota. Konec doby ledové spustil geologický restartovací proces, protože teprve když začaly tát ledovce, mohla se severní Evropa začít proměňovat do podoby, jak ji známe dnes. Německo, 9 tisíc let před naším letopočtem. Radikálně se měnila rozloha i charakter Severního moře. Postupovalo mnohem dál a dál na jih. Zaplavovalo rozsáhlé pláně bývalých ledovcových oblastí. Vznikl zcela nový biotyp – Vádenské moře.
jemnozrný písek, šedohnědé bahno a kalná voda, kam až oko dohlédne. To je tak všechno, co může Severní moře nabídnout. A přece bývalá ledová poušť se stala biotypem s bohatou rozmanitostí života. Dvakrát denně příliv zaplaví Vádenské moře bohatou směsí živin. Bahno poskytuje ochranu i potravu. Pod povrchem bahnitých ploch panuje bohatý život. Jsou tu školky pro rybí potěr, mnoha druhů ryb. Jikry tu klade také hranáč šedý. Sameček brání jikry ze všech sil. Konec konců nejde o přežití jeho, ale jeho potomků, kteří zajistí přežití druhů. Když se vajíčka vylíhnou, larvy zůstávají po nějakou dobu v bezpečí mělkých vod, než se vydají na cestu do volného moře. Moře často vyplavuje mrtvá těla rybích otců, kteří zemřeli vyčerpáním. Doba ledová stvořila ostrov života. Daleko od pobřeží je Severní moře hodně drsné. Uprostřed bouřlivých vln vystupuje z moře ostrov Helgoland. Před 250 miliony let byl tento rudý ostrov ještě součást pouště. Dnes je široko daleko jediným místem, kde si může ptactvo cestou odpočinout. Jednou za rok se útesy Helgolandu stávají ideálním místem, kde může množství mořských ptáků vyvést mladé. V zimě, dlouho poté, co migrující ptáci opustili ostrov, se na pláži objevují tuleni kuželozubí. Samci agresivně bojují o nejlepší místo. Snaží se získat část pláže, kde se shromažďují kapustňáci a čekají, až vrhnou mladé. Krátce po narození mláděte začíná tuleňům kuželozubým období páření. Na břeh přicházejí další a další samci. Soupeří o dominanci a vybojovávají si právo na rozmnožování. Ostré jazyky příboje bičují útesy a pláže. Odnášejí sebou pryč písek a kamení. Dílo lidských rukou se snaží tomuto procesu zabránit. Podél baltského pobřeží je mnohem klidněji. Zde doba ledová vyhloubila bazén a naplnila vodou z roztátých ledovců. Vzniklo Baltské moře. Je tu široký pás rákosových bažin a písečných ploch. Není tu ani voda, ani pevnina.
Velké části pobřeží Baltského moře, kam nezasáhl člověk, jsou útočištěm přímořských druhů zvířat. Široké pásy bažin jsou hájemstvím pochopa rákosního, který sedí na vejcích na zemi. Křídové útesy na Rujáně jsou také produktem ledovce, který vytlačil ostrov z hlubin Baltského moře. Tato křída vznikla v době dinosaurů z maličkých skořápek planktonu. Pod tlakem ledovce se z této hmoty staly charakteristické křídové útesy. V teplém období křídu pokryla tenká vrstva rostlinné hmoty. Kořeny rostlin těsně přiléhají k měkkému podloží. Nebýt této ochranné pokrývky, by z tohoto ostrova pod vlivem deště a příboje nezbylo nic. Střední Evropa, 5,5 tisíce let před naším letopočtem. Po skončení poslední doby ledové se klima rychle oteplil. Les se vrátil a spolu s ním zvířata, která tu žijí dodnes. Lidé, kteří do té doby byli kočovnými lovci a sběrači, se nyní začali usazovat a přetvářet své prostředí. Ale jakmile lidská civilizace udělala své první krůčky, objevily se zcela nové problémy. Divoce žijící zvěř přestala být jediným zdrojem potravy. Pro zemědělce byla vysoká zvěř škodnou, kterou je třeba odehnat. Pro lovce byli zemědělci i jejich pole vetřelci z jiného světa. Vykáceli lesy a narušili loviště. Přesto zemědělství nakonec zvítězilo. Neolitická revoluce, jak toto období nazýváme, rozpoutala cílenou kampaň přizpůsobovat přírodu podle vlastních potřeb. Stavěly se vesnice, později města a populace rychle rostla, protože lidé už nebyli závislí pouze na úlovku, ale již si mohli vyrábět vlastní potravu. Zvířata se lidským příbytkům vyhýbala a ustoupila ještě hlouběji do lesů. Naopak tyto rozsáhlé otevřené mokřady poskytují pouze malou ochranu. Ale právě zde se každoročně shromažďují stěhovaví ptáci před svou cestou na jih. V rovném terénu téměř bez stromů mají dobrý přehled o dravých ptácích, jako je pochop rákosní, jehož cílem je ještě před odletem letních hostů plně využít situace. Když teploty klesnou a stěhovaví ptáci se vydají na cestu, pobřeží Severního moře, kde jsou největší mokřady na světě, utichne. Působí odlehle a neobydleně, stejně jako před 2000 lety. Dolní Rýn, roku 100 před naším letopočtem. Většinu západní Evropy pokrývaly lesy, ale moderní civilizace postoupila podél Rýna až na sever.
Římané po dobytí části germánských obydlených oblastí okamžitě začali budovat silnice a síť zásobování. Začalo se členění, vyměřování a spravování Germánie. Díky důmyslným měřícím technikám jsou římské silnice protínající krajinu dokonale rovné. Tyto silnice spojovaly římské tábory, které se později proměnily v města, jako je Kolín nad Rýnem, Mohuč a Koblenz. Mimo silnice, které kdysi vystavěli Římané, je současné Německo osídlené jen řídce. Kdyby byl les až dodnes ponechán sám sobě, pokrýval by téměř celou Evropu. Ale tam, kde žijí a zasahují lidé, nahradili velkou část lesa sady, pole a pastviny. Vznikly nové biotopy. Návratu lesa brání ovce, skot a také zemědělské stroje. Čápy rádi žijí v blízkosti lidských obydlí. Využívají pravidelného masakru a vybírají si tak zvuk chutná sobsta. Dolní Sasko, roku 1810. Lidstvo přetváří přírodu neustále. Až do počátku 19. století bylo nejčastěji používaným materiálem dřevo. Také bylo prakticky jediným palivem. Odlesnily se celé oblasti. V té době tu již nežili téměř žádní medvědi. Od středověku se lesy využívaly jako pastviny. Opadané listí z lesů se sbíralo a sloužilo hospodářským zvířatům v chlévech jako podestýlka. Dřevem a uhlím se topilo pod solnými pánvemi a byly zdrojem energie i v železářském a sklářském průmyslu. Stavělo se více milířů na výrobu dřevěného uhlí, kterého rozvíjející se průmyslová odvětví spotřebovávala obrovské množství. Tam, kde zásoby dřeva klesly, obce a města přijaly zákony na ochranu lesa. Šlechta také podnikla kroky proti odlesňování.
Venkovská šlechta si zabrala obrovské lesní plochy a podnikla opatření na ochranu životního prostředí, ale ne kvůli ekologickému smýšlení. Smetánka chtěla zachránit před zničením své nádherné pozemky s divokou zvěří. Nebýt sportovního lovu německých vyšších vrstev, vypadal by dnes venkov dost odlišně. Po tisíce let byl lov pro lidský život existenční nutností, ale v raném středověku se stal privilegiem. Šlechta vydala výnos týkající se jejich lesů. Nejenže sedláci nesměli lovit, ale ani nesměli zabít zvěř, kterou zastihli, jak jim plení na polích úrodu. A byl zákon, který vzal rolníkům právo na půdu, když na ní stromy a keře dorostly do výše ostruh jezdce. V dnešní době slouží lov nejen ke kontrole populace zvěře, ale stala se z něj také oblíbená rekreační činnost. Ale ve východním Německu jsou lesy, které za svou existenci nevděčí šlechtě. Podle legendy je Spreewald s jeho nesčetnými říčními kanály dílem ďábla. Ve skutečnosti je tento labirint lesů a vod dědictvím ledovců z doby ledové. Zde ukryti v bludišti potoků vyvádí své mladé čápy černí. Živí se malými rybami a žábami, o které se musí dělit z hady. Olše zde ve Spreewaldu již sama od sebe neroste. Semena, která spadají do vodních toků, se sbírají a poté jsou vložena do země. Dnešní Spreewald se svému pravěkému předchůdci v ničem nepodobá. Sasko před 100 milionem let. Člověk mění krajinu, která se vyvíjela miliony let. Před 100 milionů let žil v ústí, které tvoří hranici mezi dnešním Německem a Českou republikou, exotická zvířata. Jejich křídové schránky a kostry klesaly na dno řeky a hromadily se milimetr po milimetru, vrstvu po vrstvě. Křída, písek a kamení, které sem zanášel vítr a voda, se nahromadily a vytvořily mohutné pískovcové skály. Když oceán ustoupil, pustila se do pískovcových břehů eroze a sformovala z nich rozeklané labské pískovcové skály.
snášet se dolů mezi skalisky z rozmanitých vrstev hornin je jako cestovat v čase geologickými obdobími evropského kontinentu. A vývoj pokračuje dál. Potoky a vodopády nepřetržitě mění tvář skal. Lidé začali těžit pískovec v 11. století. Později s rozvojem lodní dopravy vyrostly podél Labe lomy. Kámen po kameni byl lámán a odstřelován od stěn. Z kamenných kvádrů, které se přepravovaly po Labi, se vystavily zdi mnoha nádherných a majestátních budov po celém světě. Labský pískovec se těží a dodává zákazníkům po celém světě dodnes. Labské skály rozdrancovali drážďanští stavitelé, ti staří i ti novodobí. Při rekonstrukci Frauenkirche se opět vrátili do starých pískovcových dolů. Hamburská radnice je postavena z labského pískovce, stejně jako mnoho dalších budov v této městské oblasti. Sokoly tu sedí na vejcích stejně jako na skalách labských pískovců. Zvířata se v prostředí vytvořeném člověkem již dávno zabydlela. Dnešní velkoměsta zdaleka nejsou vůči životu nepřátelská. Často nabízejí širší možnosti pro život než okolní krajina. Ikonická katedrála a rýnské mosty jsou dominantou panoramatu Kolína nad Rýnem. Turisté, zástupy lidí, beton a hustý provoz. Koho by napadlo, že tu žijí zvířata? Ale městská centra nelákají jenom lidi. V této metropoli si založili nový domov zvířecí přistěhovalci z celého světa. A dodali scéně na barevnosti. Našimi současnými městy dlouhá cesta proměn Evropy prozatím končí. Thank you.